Toto je Nvidia Shield TV Pro, poslední iterace z roku 2019. A i přesto, že původní verze vyšla v květnu roku 2015, tak Nvidia stále vydává aktualizace a bezpečnostní záplaty na všech verzích Nvidia Shield. Já nevím jak vy, ale osobně neznám žádné zařízení, které by mělo takhle dlouhou softwarovou podporu. Když se podíváte do specifikací produktu, tak je to braný jako herní konzole. Já osobně radši říkám, že to je multimediální centrum, je to něco jako Android TV stick na steroidech. Tato konzolka má totiž v sobě Tegra X1+, což je ještě výkonnější procesor, než má třeba Nintendo Switch. 3 GB operační paměti a 16 GB interního úložiště. Kromě toho, že to je Android TV v základu, který připojíte k televizi, můžete si do toho napojit flashku, nějaký SSDčko, hard disk, připojit to k internetu a tak dál, udělat si z toho vlastně i takovou Androidí NASku, tak v základu ta herní konzole se tomu říká, protože tady máte GeForce Now. Je to streamovací služba, za kterou si platíte, máte 3 možnosti členství, je tam fríčkový, je tam potom Priority a Ultimate. Každá verze z těchto členství vám nedává nějaký hry, balíčky a tak dále. Dává vám možnost hrát v lepší kvalitě, ve 4K, 120 frameů za sekundu, nebo na počítačích s RTX 4080. Dokonce už i na tom základním placeném členství máte podporu DLSS a ray tracingu. Všechno je to o tom, co si chcete zaplatit, připlatit a tak dále, a vy k tomu potom jenom připojíte svoje stávající služby, jako je Epic, Uplay nebo Steam. No a potom vám už jenom stačí připojit se kabelem nebo k Wi-Fi-ně, připojit svůj gamepad a zahrát si svoji oblíbenou hru kdekoliv, kde máte dostatečně rychlé internetové připojení. Kromě toho je to ale také výkonné domácí multimediální centrum. Toto zařízení zvládá streamovat obsah ve 4K, v HDR-ku, Dolby Vision, Dolby Atmos a tak dále a tak dále. Moje nejoblíbenější funkce jsou asi připojení nějakého rychlého SSDčka nebo flashky, s tím, že to můžete používat jako domácí NAS. Je to v základu Android TV, takže si můžete nainstalovat všechny možné Google aplikace, mít z toho ovládání chytré domácnosti, připojit si kody, všichni víme, VLCčko a tak dále, zapnout si, co je potřeba. Jedna z mých oblíbených funkcí je AI upscaling, když do toho pustíte obsah, který má nižší rozlišení a horší kvalitu, tak pomocí umělé inteligence dokážete dokreslit to rozlišení, dokreslit ty detaily a vylepšit tak celkovou kvalitu obrazu. Proč o tom ale mluvíme? Počínaje dneškem 20.11. až do 27.11. je totiž na tohleto zařízení parádní sleva. Z původních 5599 korun se totiž dostáváme na 4699 korun. To ale není všechno, kromě toho dostanete na měsíc členství na GeForce Now Ultimate v hodnotě 599 korun. Za mě osobně, pokud nemáte výkonný počítač a máte nějakou z těch služeb, jako je Steam, Epic, Uplay a tak dále, máte na tom nějaký ty hry a chcete si zahrát v parádní kvalitě a máte třeba hloupější televizi, nebo máte jenom monitor a tak dále, tak tohleto je ideální způsob, jak si z něčeho podobného udělat chytré multimediální centrum a ještě si parádně zapařit. To je ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte paleček nahoru, odběr, zvoneček, mějte se krásně a zase někdy. Ahoj, ahoj!